Proč? Já se s ním znám a už jsem tady jednou byla a mně se ten pořad líbí, protože teď je tak málo vtipných věcí, tak to víte, člověk je napjatý, jak mu přijde slina, že? No, prosím vás, je mě tolik let, tak to bude první, co bude, jak jste, uvidíte. Jak jste to dokázala, že jste se dožila tak vysokého stáří, docela ve slušné formě. To bude první, to všichni, všechny rozhovory takhle začínají. Vidíte, na to mě nepřišlo, ale můžu se ještě vymyslet trošku. Já už vím a neřeknu to. No, já mám strašně ráda věci, kde je nějaký vtip, ono toho je strašně málo. Tak já jsem to hodně dělala v televizi, takový ty improvizované rozhovory s jinýma, že jo. Ale druh Honzova humoru mám ráda, ale člověk musí být nastražený. Člověk musí, prostě nesmí na chviličku jako uvadnout. Je to takový, že člověk si říká, jestli zrovna to bude, to člověk nikdy neví. Tak zatím jsem měla docela štěstí na to, že v tu chvíli, kdy je otázka položená, tak mě napadly jako věci, ale může se stát taky, že ne. Že?